Takže čau, jsem Media, vítám vás na svém kanále Fotbalový deník. Dnes se opět podíváme na samolepky, tentokrát to budou tři balíčky a k tomu obálka s kartičkama, který ještě nemám z mistrovství světa. Už já jsem mi nezbídl, tak aspoň budu nějaký mít, tak jsem se dohodl s kamarádem, že mi pošle ty, co má dvakrát a já mu pošlu některý samolepky, který mám dvakrát, takže jsme na to domluvili. Takže dostanu nějaký kartičky pevný z mistrovství světa a my si je tady otevřeme na video. Já ještě úplně přesně nevím, co tam bude za hráče, každopádně jsem zvědavý. Ještě před videem vám ukážu opět duplikáty, který mám na výměnu ze samolepek. Tady Tito, Alisson, Danilo, Dijot, pak tady je David Silva, Falcao, ženský z Japonky a pak tady tady to logo. Takže tohle jsou samolepky, které mám na výměnu a který jsem ochoten vyměnit. Dále jsem ještě ochoten vyměňovat tyto samolepky. Ty fakt bych chtěl rád už dozbírat celý album a ještě mi jich tam pár chybí. Toto všechno mám na výměnu, toho Ronalda toho asi ne, toho bych dal jedině, když nabídete fakt hodně. Ale jinak tady to všechno je na výměnu jeho kolosta, takže pokud jste to někdo sbíral, tak mi sem napište. No a my se půjdeme podívat na ty kartičky. Tak. A začínáme tedy, jak jsem říkal, těma kartama. A prvním hráčem je Niklas Bender, který nakonec vůbec na mistrovství nejel, takže první kartička. Dále je tu Salman Al-Faraj, takže super. Toho, já nebudu říkat, že nemáme, protože nikoho nemáme. Dál tu je Makoto Hasebe z Japonska, taky super. Pokračujeme docela hvězdou, myslím si, za Igorem Akinfejevem. Máme tady první hvězdu a to je Sergio Busquets ze Španělska. Působí v Barceloně. A další hvězda, která na mistrovství světa vůbec nejela, je to Mauro Icardi. A další hvězda, můj velký oblíbenec, který si fakt cením, Jesse Lingard. Já nevím, ale vypadá jako jeden z mých fanoušků, můj bývalý spolužák Filip Zelenka, je mu fakt podobný, já nevím, jestli si koukáš na tohle video, tak se podívej dobře, podle mě je ti fakt hrozně podobný, ale dobře. Pokračujeme Carlosem Sanchezem, který je z Uruguaye. A následuje hráč, který působí v Ajaxu Amsterdam a nedávno oslavil své narozeniny, je to Dušan Tadić. A pokračujeme k hráči, který loni působil ve Fenerbahce, ale letos přestoupil do čínské ligy a je to Giuliano. A další hvězda, Leon Goretzka. Hráč, který loni působil v Schalke, přestoupil do Bayernu. Blížíme se ke konci. Alisson Becker. Hvězda z Liverpoolu, která občas udělá slušný kick, což však u brankářů z Liverpoolu známe už několik let. No a poslední samolepku je můj veliký oblíbenec, Alexandre Lacazette. Velká mu hvězdička z Arsenalu, který si fakt hrozně cením. Takže tyto hvězdy všechny mám, moc si toho cením. No a teď se podíváme už na první balíček. Já bych rád opět dostal nějakou tu hvězdičku. Mohl by třeba už padnout Messi nebo Ronaldo, ale samozřejmě vím, že takhle brzo to ještě asi padat nebude, spíš až po Vánocích, až dostanu těch balíčků trochu víc, tak možná už to bude padat. No a pokud vám nevyhovuje můj hlas, tak mám pro vás dobrou zprávu. Už brzo mi budou sundovat rovnátky, to znamená, že budu líp mluvit, líp artikulovat a pro vás to bude lepší posluch. No a máme tady první samolepku a tou je Mauro Icardi. Takže toto je hodně zajímavý okamžik, jelikož nám padl Icardi dvakrát. Super, tak Icardi, tak hned na úvod velká hvězda. Pokračujeme tím. Hvězda, myslím, že sezóny 2015-16. Yassine Brahimi, alžírský reprezentant. Alžírsko tím docela poslední dobu se nedaří v národních kvalifikacích. Samolepka další je Boca Juniors, kterou ještě nemáme, takže super, zatím tři samolepky a žádný duplikát. Tady sem dávám duplikáty, tady sem dávám nový samolepky. Možná to nám spíš naopak, abyste si to mohli líp prohlížet, nahoře to pro vás bude přece jen o něco lepší. No a předposlední samolepku tohoto peku je Teo Hernández, takže čtvrtý hráč a dá se říct druhá hvězda, takže super bilance zatím musím uznat. No a posledním hráčem, tak to je nádhera. Enzonzi Griezmann Lemar, tak tohleto trio z Francie vám takhle přiblížím, protože to je fakt nádhera. To se mi fakt líbí, tady ty samolepky. Už mám, myslím, že Dembele, Mbappé a ještě někdo. A my se vrhneme na druhý pack. Tentokrát to ani nebudu zastavovat, jelikož si s váma mám co říct.
Ještě opět děkuji vám moc, že jste překonali 1100 odběratelů, je to fakt skvělý, jak jdete rychle. No a máme tu druhý balíček a prvním hráčem je Luis Suárez. Tak to je obrovská radost, tak to je neskutečný druhá obrovitánská hvězda v tomto pekouplníku. A dále je tu Nick Biergerever. Biergerever. Pokračujeme tím Samuelem Umtitim, který ho na 90% máme, já se ještě pak podívám, ale myslím, že ho máme, tak se dám bokem. No a čtvrtou samolepou tohoto peku je Lorenzo Melgarejo. Melgarejo. A poslední samolepou tohoto peku? Tak to je nádhera, tak to se mi mega moc líbí, tak tady ty týmovky, tak to je nádhera, podívejte se na to, to vypadá fakt dobře. Tady se s tím designem fakt vyhráli, no a nás čeká poslední pek. Mně se fakt líbí ten design těch samolepek. A pokud byste někdo chtěl vyměnit, tak prosím fakt napište do komentáře, domluvíme se přes Messenger a vyměníme. Máme tu další samolepku. A to je... Fabián Torres, Ferran Torres, to co mě neviděl, že je hvězda, tak toho upřímně to tak moc neznám, ale z Valencie je to hvězda, tak to mě překvapuje. Každopádně z Valencie to fakt nechápu, jsme neměli do teďka jedinýho hráče, takže teďka máme prvního hráče z Valencie, konečně. Druhou samolepkou je Matteo Politano. Určitě opět velice zajímavý hráč, tentokrát je to z Interu Milan. A já se toho dostaním. Poslední tři samolepky, jak můžete vidět, první z nich je Chorvatsko. Jo, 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 hodně dobrý. Takže máme obě dvě ty země vlastně kompletní. Máme totiž tady Chorvaty. A já si toho opět cením. A předposlední samolepkou je Mantuans Cornitans. Toho nemáme ještě. No a poslední samolepka Juida. No tak ale... Dá se říct, že alespoň máme jednu samolepku na výměnu, takže vám tady ukážu. Toto je motivace, přece se mnou vyměňovat. Takováhle nádherná samolepka, to chcete. Toto je teda jedna z samolepek na výměnu. Pokud byste někdo chtěl vyměňovat, napište mi do komentáře a my se domluvíme. A pro toto video by to bylo všechno. Já s vámi loučím a u dalšího videa čau.